Čau, vítejte v novém dílu Fifthcastu. Já jsem Petr z Fiftu a dnešním hostem je Michal Rádl, což je disc golfer, hráč disc golfu. A disc golfu už se nějakou chvíli věnujeme na Fiftu. Souviselo to s vlnou s tím, když jsem já disc golf hrál sám. A nejvíc turnajů jsem snad odehrál s Michalem přímo. Takže tady vítám, Michal u disc golfu zůstal a stal se vlastně jedním, co jsem pochopil, jedním z nejlepších v Česku. Ahoj, zdravím vás taky. Jedním z nejlepších v Česku, no to je, nevím, jestli se tak dá říct, ale povedlo se mi vyhrát pár turnajů tady. Loni jsem vyhrál první ligu disc golfu, což je česká nejvyšší soutěž, takže se dá říct, že to hraju na té nejvyšší úrovni, co se týká České republiky. Jak dlouho už celkově hraješ disc golf? Jak se tomu věnuješ, jaká byla cesta? Je to tak přibližně 7 let, si myslím. Přesně to teď nespočítám, jak to si nepamatuju, ale začalo to tak, že jsem vlastně hledal jsem nějakou aktivitu, co dělat ve volném čase. Našel jsem článek někde na Inesu nebo někde jinde, že v Brně vzniklo první discgolfové hřiště. Byli jsme to zkusit s letajícími talíři, nějakými reklamními, co jsme měli doma. A i když nám to moc nešlo, že jsme zahráli vysoko nad par hřiště, tak nás to zaujalo a od té doby jsem se tomu začal věnovat. To bylo které hřiště? První hru jsem hrál na Milénově, na Lesné tady v Brně. Pak jsme si zjistili, že je v Lískovci druhé hřiště, že se dají půjčit nějaké speciální disky, discgolfové disky, které lítaly podstatně dál, ale lítaly doleva doprava, nevěděli jsme, jak to ovládat. Ale začalo nás bavit, chtěli jsme se zlepšovat. Tak to začalo, no. Já bych ještě trošku rád chtěl představit disc golf obecně, protože někdo neví, co to je. Je to vlastně podobně jako golf, ale no, to pak se můžu řádit, ale v podstatě jste mohli někdy vidět třeba v nějakým parku, nebo lesoparku, nebo někde v přírodě, nebo v nějakým městském parku takový řetězový koše, a ty souvisí právě tady s touhle hrou, kdy se snažíte na co nejméně hodů projít to sestavené hřiště. A původně jsem si myslel, že to vzniklo ve Skandinávii, což se tak jako asi nevím, kde se to vzniklo takovej. Myslím si, že tady tohle to máš kvůli tomu, že ve Finsku je asi nejvíce discgolfových hřišť na počet obyvatel. Tam jich mají opravdu hodně a je to jako na světě. Nebo na světě. Finsko je prostě discgolfová velmoc a mají tam hřiště na každém rohu. Jsem někde slyšel, že po hokeji a florbalu je to třetí nejoblíbenější sport dokonce. Byl jsi tam? Ve Finsku jsem ještě nebyl. Zatím se tam ani nechystám, je to trošku daleko. A když se vrátíme k té historii, tak vlastně disc golf vznikl v 70. letech v USA. A začínalo to tak, že si skupinky hráčů šli zaházet do parku na stromy prvně, až potom začali vymýšlet ty discgolfové koše a speciální discgolfové disky. Je možný, že hry s letacím diskem tady byly už i předtím, že máme tady i nějaké to Ultimate Frisbee, což je taky vlastně hra s letajícím diskem a další sporty. Mně přijde, že i v Česku máme docela dost jako hřišť a tak si nemůžu představit, že jako nějaký Finsko jich má jako víc. Podle mě ve střední Evropě je Česko na tom velice vysoko. Tady už máme přes 100 discgolfových hřišť. Většinou jsou to takový menší hřiště v městských parcích. A jsou tam jakoby jednodušší jamky, aby si to mohli vyzkoušet začátečníci. A pak existuje i pár jakoby jakových lepších nebo pro profesionálnějších hřišť, co jsou většinou 18-jamkové hřiště, kde ty délky jamek dosahují třeba přes 100 metrů průměrná délka jamky. Jsou tam jamky s vyššími pary, obtížnější překážky a tak. No. Potom ještě vlastně existují i hřiště, která nejsou pevná, že se staví pouze na turnaje. A to jsou třeba hřiště jako je Konopiště, kde se konal třeba Major, což je jedna z nejvyšších kategorií světových turnajů a přijeli na tento turnaj vlastně nejlepší světová špička. Ale i na Českou ligu se staví dost často jakoby hřiště na nějakých místech, kde běžně nebývá. Aby jakoby jsme měli zase jako něco novýho, nové překážky, delší jamky,
protože těch možností v těch městských parcích není moc, protože ty parky nejsou tak veliké. Taky poslední dobou jsem viděl, že vzniklo pár hřišť v nějakých golfových rezortech, kde pak kombinují ten klasický golf, golf s tím disc golfem. Hraje se vlastně po stejných fairwayích a v disc golfu se třeba využívá i les. Jak to třeba teď bylo v letošní druhé lize na Buřově, kde spojili vlastně nějaké golfové hřiště, co tam mají, s přilehlým lesem a vytvořili z toho krásnou 18-jamkovou layout. No. Neměli s tím problém třeba golfeři, že tam je to takový trošku víc, jako ten trend je jako se lepší podle mě, ale že tam to je furt trošku víc jako poš a disc golf. Prostě chtěli dřív hrávat bez trička a podobně, že to víc tepláky a tak. Tak ten víkend, co jsme tam byli, vlastně byla ta golfová část uzavřená, takže tam golfisti nebyli, ale jako asi si myslím, že zrovna tam ten golf jako není nějaký plně, že by tam to bylo nějaký top, jakože tam chodilo moc lidí, je to v takový odlehlý části na kopci v Beskydech, jakože to není žádnej... A kde to bylo? Buřov Open v Beskydech, kousek od Valašského Meziříčí, tuším to bylo. Jakože to není jako nějaký obrovský hřiště, kde se hraje u VIP nějakou ligu světovou, a spíš takový menší hřiště, co jsem pochopil z toho. Jaký to byl pocit teda mít jednou upravený trávníček, ne žádný křový? A... Tak já už jsem tohle zažil jednou na turnaji v Chorvatsku, když jsme byli. Tam to bylo taky přímo na golfovém hřišti postavený. A má to velké výhody, že ty disky vlastně se nemusí moc tak hledat po těch křových tady v téhle části. Jako ten terén je upravený, nešlápne člověk do nějaký díry. A tak, což se někdy jakoby na těch discgolfových fairwayích stává, že to jakoby nejsou jakoby upravované terény, takže je tam horší ten terén. A člověk si musí dávat pozor, kam to háže. Po krajích fairway bývají většinou nějaký křoví a tak. No právě nesrazí to jako takový nějaký jeden z elementů hry, že když tam nemáš moc stromů nebo toho, že to je jenom takový jako o metrech a o... Ano, to zase není úplně jenom tak čistě hra o metrech, jelikož ty golfové hry můžou být ohraničený oubíčkama, třeba nějakýma asfaltovýma cestama, nebo jsou uprostřed fairway nějaký bankry, nějaký biotopy, kde je třeba vysoká tráva, nějaký raf, který může být ohraničený oubíčkem, kde se taky nesmí. A jak jsem říkal, jakoby není to čistě celý na tom golfovém prostoru, ale polovina z toho byla v lese. Takže to kombinuje jak ty otevřené dlouhé jamky, kde ten hráč musí umět hodit třeba 150 metrů s těma technickýma lesníma, kde potřebuje zase být přesnej, aby proletěl nějakou úzkou fairway. Takže taková dobrá kombinace. Ty máš rád nejradši co? Nebo z těch hřišť? Já mám rád ty techničtější, protože patřím ke kratším hráčům, jako těch 150 metrů nehodím. Takže mi více vyhovují lesní hřiště, kde není zas až tolik otevřených jamek. Máš třeba představu, kolik zhrál už hřišť? Máš nějaký deník? To asi to jsou nějaký desítky, podle mě do 50 různých hřišť, víc to nebude. Fakt? A třeba to Chorvatsko, to bylo co za turnaj, jak ses tam dostal? Co to bylo za ligu? Chorvatsko to bylo mistrovství střední Evropy. Myslím, že to bylo před dvouma rokama. Tam se dostaneš, že se kvalifikuješ podle svého PDJ ratingu a každý národ to má určitý počet míst. Takže se musíš jakoby dostat do nějaké reprezentace toho státu a ten tě tam jakoby nominuje. Jo, to je fakt podle PDJ? Tady tenhle turnaj má registrace podle PDJ ratingu. Co jsem pochopil, tak to je vlastně jako světový rating, podobně jak třeba v šachový ELO. Aha. Jo, PDJ je Professional Disc Golf Association a je to vlastně asociace, která zastřešuje disc golf po celém světě. A jedno z toho, co dělají, je, že hráčům určují podle jejich výkonů na turnaji ratingy. Takže se stavují jako nějaký žebříček, dalo by se to přirovnat třeba i k tenisovému žebříčku ATP. Kolik máš žebříček? Kolik máš ty? Jak jsi vysoko? Pozici v žebříčku úplně netuším, myslím, že to bude
kolem tisícovky někde na konci první tisícovky nebo na začátku druhé tisícovky, protože v Americe je jakoby strašně moc hráčů, kteří jsou na tom líp než u nás. Taková jako meta pro ty hráče tady u nás je rating hodnoty 1000, který vlastně letos poprvé v historii v Česku dokázali dva čeští hráči dosáhnout. A myslím, že světový top je něco přes 1050, 1058 možná. A ty máš kolik? Můj aktuální rating je 982. No, abych to trošku přiblížil, tak na, třeba na 18 jamkovým hřišti těch 10 bodů znamená tak jakoby jeden hod. Že když někdo zahraje o jeden hod líp, tak dostane o 10 bodů větší rating. Takže třeba na ten 1000 mi chybí hrát o 2 hody na kolo líp. V průměru. Že to má nějaký skrytý výpočet, kdy prostě podle toho, co hrál. Jsou tam složitý neveřejný výpočty, který má se jakoby každý to kolo soutěžní vypočítá a pak se přiřadí každému hráči nějaký ten rating. Ten se pak proměruje, počítá se ti posledních x kol, je to poslední kola za 12 měsíců odhraných. A z toho se ti nějak ještě váhuje. Váhujou ty poslední, aby se tam i započetla aktuální forma. Takže by to mělo vypovídat jakoby o tom o výkonnosti toho hráče. A potom se podle toho třeba dělají i nějaký registrační kategorie na velké turné. Že mají přednost hráči s nejvyšším ratingem. Je někde vidět třeba český žebříček? Můžeš si jako vyfiltrovat Čechy? Pokud půjdeš na stránky pdj.com, tam si najdeš žebříček, můžeš tam vyfiltrovat všechny český hráče a můžeš se podívat a seřadit si je i podle nějakých různých jiných kritérií. Je tam toho dost. Ale říkal, že to jako úplně neřešíš, ne? Nebo nesleduješ to. Není to nic, co by byl ten motivační cíl, to číslo? Nebo... Pro hodně lidí je ten rating jakože dost motivační, že si dávají jakoby ty cíle, vlastně teď chci překonat ten rok, tuhle metu a tak. A jakoby třeba ta tisícovka je něco, kam bych se asi chtěl dostat, ale na těch turnajích, co hraju, tak je pro mě jakoby důležitý hrát na ten svůj aktuální rating, protože pak to znamená, že hraju jakoby tu svoji hru a jakoby, že hraju ten svůj průměr nebo líp. Jakmile zahraju nějaký turnaj, který je pod ten rating, tak vím, jakoby, že to nebylo ideální a že tam byly nějaké chyby. Protože ten rating udává jakoby docela fakt pravdivě tu tvoji formu. Takže pokud hraješ pod něj, tak to nebyl dobrý turnaj, pokud hraješ nad něj, tak to jakoby, dá se považovat, jakože ten turnaj byl dobrý. Takže v podstatě se to ale nejvíc pozná, když je nějaký nový hřiště, že když bys byl někde, kde to máš natrénovaný, prostě za barákem a... Je pravda, že když hraješ na hřišti, co je tvoje domácí a máš tam nachozených stovky koleček, že tam asi máš výhodu nad ostatníma, ale ten rating se počítá jakoby ze všech turnajů celý rok, takže jakoby ten jeden to zase tak neovlivní. A většinou to ani tak není, že bys na tom domácím jakoby měl nějakou velikou výhodu, protože ti hráči jsou přizpůsobiví a před turnajem si to obejdou, zjistí co a jak a jakoby ty výhody těch domácích prostředí se docela rychle smazávají. Jak často hráváš turnaje? Nebo kolik jich? Já dřív, když jsem hrával, tak byly 3 turnaje za víkend, nevěděl jsem kam dřív vyjet a byly to každý půl roku jsem byl každý víkend někde. To je asi furt stejný, já myslím, že je každý rok přes 100-150 turnajů, takže každý víkend někde v Česku nějaký turnaj je, ale jak letos jak byl covid, tak vlastně od února do května žádný turnaje nebyly. Takže jsme jako moc nejezdili vlastně nikam. Teď začala vlastně první liga disc golfu turnajem v Kromlově, pokračovala teď v Jindřichově Hradci minulý týden. Takže mám za sebou 2 velký turnaje plus jeden druholigovej a nějaký jeden, dva menší okresní turnaje, kterých je právě že hodně. Těch prvoligových ty jsou 4 za rok, plus je do toho mistrovství republiky, takže jako je 5 takových největších akcí v Česku. Pak existuje druhá liga, což jsou jakoby taky víkendový turné, ale už je to jakoby pro hráče, který nemusí mít tak dobrou výkonnost. Jsou tam jako nějaké registrační fáze, že do těch prvoligových mají přednosti nejlepší a ty druholigový turné můžou hrát jakoby spíš ti ostatní, ale ještě kapacita jakoby vždycky dostačuje, že když se přihlásíš včas, tak se tam dostaneš.
A těch druholigových je podle mě tak 6, 7, teď přesně nevím, kolik jich je. A pak je tady plno spousta těch, nevím, jestli se tomu říká třetí liga nebo regionální liga, ale jsou takový menší okresní jednodenní turnaje na těch právě městských krátkých hřištích a taky jsou tady plno neligových turnajů, které nejsou zařazený v žádné lize a těch jsou právě ty stovky. Ideální pro začátečníky, aby si zajeli na takový turnaj, který není v žádný lize jednodenní. Jakoby občas se tam vyskytnou ti lepší hráči, kteří dokážou právě pomoct nebo naučit něco, takže se od nich dá dost odkoukat. Kolik máš loni turnajů teda? To jsou za rok desítky, 20 až 30 turnajů. A kolik máš prvních příček? Tak to si opravdu nepočítám. Ne? Ne. A vyhráváš nebo? Letos jsem vyhrál jenom jeden turnaj zatím z těch 5, kde jsem byl. Loni jich bylo víc, ale nemám to spočítaný. A tím, jak jsi vyhrál loni tu ligu, tak to vlastně na těch 4 turnajích, které byly zařazeny do té první ligy, tak byl jako ze všech hráčů, kdyby nejúspěšnější, se sečetli jako body třeba. Přesně tak. Každý turnaj má nějaký bodový ohodnocení a z těch 4 turnajů se ti počítají 3 nejlepší výsledky a to se pak sečte a vlastně kdo má nejvíc bodů, tak ten vyhrál. Mně se povedlo na všech 4 turnajích se umístit v top 3, takže jsem byl jako jediný hráč, který se na všech turnajích umístil na bedně a ty body mi potom stačily na to první místo. Vlastně na posledním turnaji na Moravian ještě jako nebylo nic jistý, mohl hrát i někdo jiný, ale podařilo se mi tam uhájit ten můj náskok, který jsem měl z těch předchozích turnajů. Je tam velká konkurence? Právě, že si myslím, že loni byla jako docela velká konkurence, ale to si ještě větší. Každým rokem se to podle mě výrazně posouvá, ten český disc golf nahoru. Jako přibývají i jakoby v té open kategorii, třeba juniorští hráči, co dřív hráli v juniorské kategorii, mladých hráčů je tam plno, takže si myslím, že ta špička je třeba 10, možná i víc hráčů, který můžou vyhrát ten turnaj, takže si nemůžeš jako úplně před turnajem vsadit, že tenhle to teď vyhraje. Že může to vyhrát skoro kdokoliv. Něco, co tady ty hráče spojuje? Jakože co dělá někoho dobrým disc golferem? Jako jestli to jsou jako mladí atletičtí typy, nebo člověk, co to dobře volí, jako hraje s rozvahou, nebo... Asi každý má něco, že jo? Nebo drill. Určitě ten drill tam bude asi to hlavní, že nestačí ti jenom nějaký talent, musíš chodit několikrát týdně trénovat. Myslím si, že ti mladí kluci právě na to mají třeba víc času, protože všichni to děláme jako koníček. Nikdo to nehraje profesionálně, takže to děláme po práci, po škole a tak. Určitě ti v disc golfu pomůže postava, když jsi vysoký a máš dlouhý ruce, že je tam ta větší páka, dokáže do toho dát víc síly. Ale jsou tady hráči, kteří nemají vysokou postavu, jak hrajou dobře. Že třeba nejlepší hráč na světě, Paul McBeth, jako není nějak vysoký, ani nemá dlouhý ruce a stejně nejlepší. A odpovídá tomu ta vzdálenost, kterou hází? U něho mě právě strašně překvapilo, že na to, jakou má postavu, tak dokáže konkurovat dost těm ostatním, kteří tam jsou všichni fakt jakože velcí a mají dlouhý ruce. A on jim dokáže konkurovat i v té vzdálenosti, i když jakoby z nich zdaleka není nejdelší. Teda. Mně se právě na disc golfu líbilo, že tam to kombinuje strašně moc věcí, že jako musíš znát jako sebe, jo? Jakože, jak fyzicky, co jako dokážeš hodit, pak musíš znát jako sebe jako mentálně, jakože co, jak funguješ pod tlakem, jak si jako věříš, jak reaguješ na to, když něco poděláš, jo? Že prostě musíš znát jako svoji mentální věc. Ta mentální hra je tam taky dost důležitá, protože dobrý hráč se pozná tím, že když pokazí jednu jamku, takže to hodí za hlavu a prostě hraje dál a snaží se každou jamku další zahrát. Jakoby pořád stejně dobře a neohlíží se za sebe, jakoby nenese si to sebou na ty další jamky, to, že tam něco pokazil, což je někdy docela těžký. Hlavně, když se ti to třeba stane na několika jamkách po sobě, což se sem tam stane, protože ty hřiště jsou těžký a
trefit strom jakoby není nic složitýho. To si určitě dobře pamatuješ. To se děje furt. A, ale není to ani jenom o té vzdálenosti, jakože když jsou ty hřiště technický, tak abys byl dobrý disc golfista, tak musíš jakoby mít od všeho něco, musíš umět hrát různý typy hodů. Právě na tom disc golfu se mi líbí, že tam je strašně moc variant, když se postavíš na to výhoziště a teď hledáš tu cestu k tomu koši, že můžeš si vybrat, kudy ten disk hodíš, jestli hodíš vrchem, spodem, jestli poletí doleva, doprava, nebo nějaký roller, nebo vybrat nějakou cestu, kterou nikdo ještě neskusil. Jako je tam variabilní překážky, tam jsou a jsou tam i variabilní typy hodů. Že? A šamky do kopce, z kopce otevření, lesní, přes vodu. Takže to je na tom disc golfu taky zajímavý. Takže ještě k tomu, že teda musíš znát sebe, takže musíš znát i to hřiště samotný a musíš umět jako číst, takže v podstatě jak tu fyziku toho hřiště. Je to tak, no, když jsi na tom hřišti poprvé a hraješ ho na slepo, tak je to úplně něco jiného, než když jdeš to kolečko podrví. Proto jakoby na většině turnerů se přijíždí den dopředu, to hřiště je postavený minimálně den dopředu, aby si ti hráči to mohli obejít, natrénovat a jakoby zjistit, kudy to hřiště porazit. No, pak ještě musíš znát ty disky svý, musíš s nima být úplně sehraný, ne? Asi. Jo, těch disků, to je, těch je tisíce různých a vlastně potřebuješ mít nějaký ten svůj set disků, kterým věříš, musíš tam mít prostě disky na krátkou hru, na dlouhou hru, na forehand, na backhand, prostě každý disk lítá jinak, no. To si máš jako golfový hole. Taky na dlouhý drive bereš jinou hůl než na krátký drive nebo na patování, tak úplně stejný je to. V tom disc golfu možná je to ještě obtížnější ten výběr, protože některé disky lítají doleva, některé lítají doprava, některé lítají daleko, některé krátko. To je docela složitý se v tom vyznat ze začátku. No. Ale když na to člověk přijde, pak ten disk už má nahraný, tak ví přesně co od něj čekat, tak si myslím, že pak můžeš jakoby věřit těm diskům a vědět, co od nich chceš. Co myslíš, že největší dvě překážky, když jako pro začátečníky? Já tam žádný obtíže nevidím. Jako mi to přijde právě krásný sport v tom, že ten začátečník přijde na to hřiště, veme si ten disk do ruky a jakoby může hned hrát, jakoby nepotřebuje de facto žádnou přípravu k tomu. Že házet lítajícím talířem v dětství možná házel téměř každej. Takže jakoby je to, mně to přijde, že ta učící křivka pro ty začátečníky je strašně rychlá v tom disc golfu. A že jako ty pravidla jsou, ty základní jsou strašně jednoduchý, protože kopírujou de facto naprosto přesně ty golfový. Je to o tom vyhodit z výhoziště disk a pokračovat od tam, kde dopad a dopravit ho do určitého místa. Což je jakoby velmi jednoduchý a každý začátečník to pochopí hned. Jo, to se taky jako na tom líbilo, že každý si to může hrát jako na nějaké úrovni chce, že někdo to může hrát jenom jako procházku po práci a neřeší úplně jako... Právě je to vhodný pro nejmenší děti předškolního věku, klidně, úplně v pohodě. Viděl jsem to hrát 80-letý lidi, jakože každý to hraje na jiný úrovni, ale může to hrát kdokoliv, že? Což u všech sportů rozhodně neplatí. A na té nejvyšší úrovni tam potřebuješ být asi dost ve formě, ne? Protože ono, jakože aj ty, když máš v pátek trénink, pak máš do sobotu dopoledne první kolečko, sobotu dopoledne druhý. A je to jak prostě hike, procházka, nebo túra ještě s fyzickou zátěží v toho hodu, ne? Jako fyzicky náročný, ono se to může zdát, že to úplně není fyzicky náročný ten sport. Jakoby pro ty začátečníky to určitě není náročný, že? To, jak jsi říkal, procházka v parku to může být. A když potom to se posuneš na nějakou tu vyšší úroveň a jdeš pak nějaký ty těžší hřiště třeba v horách, tak tam za den klidně nachodíš těch 20 km a do toho musíš házet ty dlouhé hody, protože většinou ty hřiště náročnější jsou třeba jamky o délce klidně 200 metrů tam najdeš. Myslím, že nejdelší jamku, co jsem hrál, měla nějakých 350 metrů, což už je docela dost. To už je vlastně na tři co největší hody. Přesně tak. A když potom to kolečko trvá 4 hodiny
No, to jakoby není jenom o tom, že chodíš a házíš, ale dost často se i někde třeba čeká, že jo. Takže ty seš 4 hodiny na nohou, pak máš nějakou hodinu, dvě pauzu a pak jdeš odpoledne ještě jedno 4-hodinové kolečko. Takže na konci toho dne vlastně seš od rána, kdy ještě si dáš vlastně před turnajem nějaký ten rozcvičku, trénink, rozházíš se. Takže seš třeba 9 hodin na nohou. Tak potom, pokud jsi v nějakých těch horských hřištích, třeba například v Česku Vesec v Liberci, asi jedno z nejnáročnějších hřišť, tak už jsi dost unavený a je vidět, že pokud někdo jakoby není fyzicky na tom úplně nejlíp, tak už ani to soustředění není ke konci toho druhého kola dobrý a může ztrácet hody a i tady tímhle. No. Takže ta fyzická příprava tam taky hraje nějakou roli, když to asi není úplně to nejdůležitější v tom disc golfu. Jaká je tam obecně cesta disc golfera? Jak se třeba liší jako začátečník oproti pokročilým? Kromě toho čísla, je tam nějaký jako jiný ještě progres? Tak začátečník asi bude v začátku hodně jakoby nerozhodnej jakoby ve volbě těch disků, nebude úplně chápat, jakoby, že máme v bagu třeba 20 disků, jo, a že každý může lítat trochu jinak. Takže u těch začátečníků tam bude je potřeba, aby pochopili tu fyziku těch disků a jakoby jak to lítá. Jakoby myslím si, že každý začátku bude jeho jakoby cíl hodit co nejdál. Takže je jako dost často vidět, že přijdou do nějakého obchodu a koupí si ten nejdelší driver, co tam uvidí a ještě v odlehčeném plastu, aby jim to letělo 100 metrů. Ale pak stejně zjistí, jakoby, že to úplně nemá význam, protože je tam spíš důležitější ta technika. Takže začátečníkům bych spíš doporučil začít s patrama, protože s nima to hodí jakoby úplně stejně daleko, jak s těma driverama, ale je ten patr daleko víc je naučí, jak ten disk ovládat a zjistí, jakoby, jak ten náklon třeba u toho výhozu ovlivní trajektorii toho letu. Potom vlastně až ti začátečníci jakoby pochopí tady tohle a naučí se házet s těma kratšíma diskama, tak až poté si myslím, že jim pomůže jakoby si pořídit nějaký delší disky, protože to číslo jakoby ty rychlosti toho disku jakoby není jenom kam to doletí, ale jakou silou se musí hodit, aby jakoby splňoval ty parametry, co jsou udávaný o něm, a taky na to ten člověk musí mít tu správnou techniku. Takže ten začátečník by se měl soustředit spíš jakoby na tu základní techniku, dělat správně ty základní hody, ten backhand, ten forehand, nějakého patování. A pak u těch pokročilejších hráčů už je to spíš jakoby ta píle a jakoby to opakování, aby si vylepšili se v těch dovednostech, ve kterých nejsou jakoby 100%. Že tam potom, nebo učení nějakých speciálních typů hodů, což jsou třeba nějaké rollery, overheady, když potřebuješ přehodit nějaké křoví hody s nějakými super stabilníma diskama, nějaký skipy pod pravým úhlem, nějaký granáty, což je název hodu, který se háže speciálním gripem a letí takovou divnou trajektorii, a tak je to na přehazování takových vysokých překážek, a tam je třeba dobrý to, že ten po dopadu má opačnou rotaci, takže jakoby se neodkutálí a jakoby jsou tam různý finty, co dělat, nebo i nějaký ty různý jiný druhý patování, když seš v keři, tak si umět vykleknout ven a vyhodit se z keře, nebo si tam jakoby jak si položit nohu do toho keře, aby ještě ruka čouhala ven a dokázal ses jakoby dostat ze složitějších pozic. Takže to už jsou takový spíš speciální typy hodů a jakoby speciální technika, který ten začátečník nepotřebuje. Je to dost individuální, že všechno jako řešíš jenom sebe? Nebo... Disc golf je individuální sport a každý mu jde jakoby něco jiného, mi přijde. Jo, někdo bez problémů dokáže hodit daleko, někomu jde úplně bez problémů forehand, a někdo se s tím může trápit zase, že jo, a jde mu backhand a někomu třeba ten backhand nejde zase. Každý to má jinak. A úplně nedokážu říct, čím to je. Tak každý jiný. Každý jiný, no. Ale na tréninky je ideální chodit ve více lidech, si myslím.
A pak si můžete pomáhat, můžete si opravovat techniku. A zase úplně velké skupiny nejsou dobrý, protože potom už si moc nezaházíš. Jakoby čím víc lidí na tom disc golfu je, tak jakoby tím zdlouhavější jakoby ten sport je. No. Protože se na tom výhoziště musíš střídat. A... Takže ideální počet lidí na trénink podle mě je tak 3. A jaká je komunita obecně? Disc golfová. Já mám nějaký jako pozitivní? Jsi to určitě zažil, když jsi s náma jezdil na turnaje, že ta komunita není moc velká, tím pádem se tam jakoby všichni znají de facto, každý s každým. Všichni si tam tykají. Podle mě je to takový kamarádský prostředí, jakoby, že většina lidí se mezi sebou má rádo. Vždycky se na těch turnajích se sejdeme a jakoby, těšíme se i na to, že si spolu popovídáme, protože jsme všichni jakoby, z různých částí republiky, takže se sjíždíme na ty turnaje. Jakoby, vlastně jsou to jediný místa, kde se tak vídáme, třeba s většinou těch lidí. A myslím, že to prostředí je tam zatím velmi příjemný. A myslím si, že je to hlavně z toho důvodu, že to ještě jakoby není tak jakoby rozšířený ten sport, že to hraje fakt jakoby jenom nějaký jádro, třeba řeknu 200 lidí, kteří chodí na ty velký turnaje a točí se tam. A potom jakoby jsou tisíce jakoby nějakých jiných lidí, co už jakoby neznáš z té komunitě, ale hrajou jenom ty třeba lokální turnaje. Tak těch už je víc, jako, ale a takhle ty lidi, co objíždějí ty turnaje, tak těch je míň, my se tam známe všichni a myslím, že to funguje docela dobře. Chtěl bys, aby to bylo jak kdyby masovější, aby se tomu věnovalo víc pozornosti? Tak já myslím, že to je cíl asi všech disc golfistů, ten sport rozšířit, aby byl víc veřejně známý, aby ho hrálo víc lidí, tím pádem se bude posouvat jakoby úplně všechno nahoru v tom disc golfu. Že? Čím víc lidí to bude hrát, tak tím víc třeba peněz v tom disc golfu bude. Budou se moct stavět další hřiště. Bude tady třeba víc možností, kde nakupovat disc golfový vybavení. Teď je to jenom ve specializovaných obchodech. Třeba ve Finsku si koupíš disky v supermarketu. Takže. A taky samozřejmě potom vzroste úroveň těch turnajů. Budou se mít třeba zahraniční hráči víc. Budou se třeba hrát i o nějaký větší ceny. Teď to úplně se třeba s golfem v České republice rozhodně nedá živit. V Americe pár těch nejlepších se tím živí, že tam ta úroveň je někde jinde. Ale asi čím víc ten sport je populární, tak tím lepší to pro ten sport samotný je. Je pak možný, že ta komunita už nebude taková rodinná a přátelská, ale to je něco za něco. Ty jsi teda zmínil, že hrál v tom Chorvatsku, to je mistrovství Evropy. A je to tak? A úplně jsi nezmínil, že to vlastně vyhrál. To je pravda. Tak gratulace. Byl jsi tam jedinej Čech? Ne, nás tam bylo docela dost, protože to bylo mistrovství střední Evropy, což je vlastně 7 států. Nevím, jestli mám všechny jmenovat, abych na nikoho nezapomněl. Je tam Slovensko, Polsko, Česko, Chorvatsko, Slovinsko, Rakousko tam je určitě. A vlastně Německo už tam není a vlastně, což je jakoby taky velká základna disc golfistů, že Simon Lizot, že jo, si znáš. Znám, ale věděl jsem, že Němec. Co? Nevěděl jsem, že Němec. No, takže jakoby, to je jakoby taková ta centrální Evropa a takže každý ten stát tam měl třeba tak 10 míst, jo. Takže se tam dostalo docela dost lidí. Neosadili celou bednu Češi. To už jsou 2 roky, takže... Nevíš. Takže si úplně nepamatuju, kdo všechno vyhrál, ale myslím, že v jiných kategoriích, myslím, juniorskou kategorii podle mě určitě vyhrál Čech, myslím, že to byl Bohdan. A teď si nejsem jistý, jestli aj ženskou kategorii, kdo vyhrál. To na to jsem se nedíval, na ty výsledky teď a už je to dost dlouho, takže si to úplně nepamatuju. Já dostal tě disc golf do nějakých zajímavých míst, kam by ses normálně jako nepodíval. No. Tak po České republice cestujeme docela dost za tím disc golfem. To se podíváš jakoby všude možně. Jsem byl v Liberci, v Kadani, což je docela daleko. Pak tady na Moravě všude možně. Tam jakoby víc na východ ke Slovensku. Jakoby de facto všechny ty turnaje, co jsou, tak se podíváš někam, kde třeba předtím nebyl. A z těch zajímavějších destinací, tak jsem třeba byl v rakouských Alpách na jednom disc golfovém turnaji. Na Slovensku jsme byli na pár disc golfových turnajích a loni jsem vlastně letěl do Španělska.
na jeden disc golfový turnaj. Myslím, že to byl Fuengirola Open. De facto to byl můj první let letadlem, takže i to cestování v tom disc golfu je, když se chce. Plno lidí lítá do toho Finska právě, že tam jsou krásný ty hřiště. Jako tam je to fakt na vysoký úrovni. Takže jako ten disc golf určitě s tím cestováním spojený je dost. Nicméně, když takhle jedeš na turnaj, přejdeš tam v pátek, jdeš si zatrénovat, pak sobotu, neděli hraješ, tak jako z toho místa úplně tolik jakoby nezažiješ zas. Že třeba jak jsme jeli do toho Španělska, tak jsme si k tomu vzali i jakoby dovolenou, takže jsme tam byli delší čas, když už jedeš tak daleko. Máš jeden batoh na věci, druhý batoh na disc golf. Když to dobře naskládáš, tak se ti to vejde do jednoho batohu. Jsem měl batoh na disc golf v batohu cestovním schovaný. Uspěl jsi, nebo jaká byla úplně nová komunita? Předpokládám, že tam asi byl jeden z mála Čechů, možná jediný, ne? No právě, že ne. Tenhle turnaj je hodně oblíbený u Čechů a bylo nás tam asi tak 10. Jsi mohli zahrát tady. A bylo tam strašně moc Finů, protože ta Fuengirola tam jakoby dost těch Finů žije, to jsem nevěděl teda, a i tam jakoby dost přiletělo lidí ze severu. Takže když jsem tam, to bylo v listopadu, jo, a bylo tam nějaký, třeba na slunku bylo i 40 stupňů a jako ve stínu třeba 30 klidně. A když jsem se ptal těch třeba ze Švédska, co tam přiletěli, jakoby, jaký to pro ně byl teplotní šok, jo, tak že oni tam třeba letěli z minus 20 a přiletěli do plus 30. Tam se třeba ukázalo, že ty ratingy v nějakých částech jakoby světa, kde se nehraje moc, což to Španělsko je, tak ještě jakoby nejsou úplně jakoby nastavený správně, takže tam byli lidi, co měli strašně nízký ratingy a hráli jakoby daleko líp jakoby porovnání ve světovým měřítku. Třeba ty španělský ratingy jsou to jakoby dost podhodnocený a je to tím, že se nesetkávají jakoby moc s těma ostatníma hráčem, protože ten rating se tvoří tak, že když se prostě setkají ty lidi na tom hřišti, tak se jakoby mezi sebou vyměňují de facto ty své body. Nebo nevím, jestli je to pochopitelný, jak jsem to řekl. To jsem to pochopil. No. Je to v podstatě, že asi můžeme říct, že ten nejlepší hráč určuje. Jinak, kdyby byly dvě komunity naprosto oddělený a nikdo by jakoby nehrál s nikým z té druhé, tak by tam mohl mít úplně jiný čísla. Přitom by ten vzorec byl úplně stejný. Protože ten výpočet funguje na základě toho, že se jakoby to, jak ty lidi hráli, tak z toho se spočítá jakoby nějaký ten rating toho hřiště. Takže když tam přijedou hráči s vysokým ratingem a hrajou špatně, tak zvedají ten rating a naopak s hráči s nižším ratingem, když hrají dobře, tak ho snižují. A tam bylo právě plno hráčů, kteří jakoby neměli nějaký ten světový rating a hráli velmi dobře. Takže ve své kategorii jsem skončil někde kolem 5. místa. A i když jsem třeba ratingově měl být na tom, myslím, že první nebo druhý, tak tam bylo fakt hodně lidí, co to hrálo. Fakt dobře. A uspěl? Tak uspěl. Já nevím, co se bere za úspěch. Já jsem si ten turnaj docela užil. Mě se povedly dvě kolečka, jedno ne. Hráli se tři kola. Takže si myslím, že to bylo nakonec docela dobrý. V druhé kategorii, co tam byla otevřená, že tam bylo otevřených víc. Já jsem hrál jakoby v profesionální kategorii, pak tam byly nějaký advanced, tam hrál můj kamarád, jo, z toho z týmu Peťa, a ten tu kategorii třeba vyhrál mezi docela velkou konkurencí. Takže jakoby Češi tam nějakou stopu zanechali. Já mám třeba právě příhodu jako z turnaje, jakože to bylo někde nějaký postavený hřiště, nevím. Ale právě, že se stalo, že třeba v půlce kolečka začal strašný liák a já jsem si pamatoval, že jako celou dobu už bylo mokro, takže mám jako boty, že jsem si sušil na střeše auta. A začalo strašně pršet a věděl jsem, jako prší mě prostě do bot, který si tam suším. A byl jsem v půlce kolečka, takže jsem s tím vlastně nemohl nic dělat a jako to. Ale nějak mě napadlo, že si říkal jako úplně jsem jako doslova, že jako v jiné komunitě by mě to nenapadlo, ale disc golfeři to jsou takový jako všichni logičtí a mám tušení, že mě jako je někdo dá, jako, že mě schová. Ty. A já jsem tak přišel a fakt ty boty někdo dal prostě pod auto. A to se jako stalo na disc golfu, že tak ústý. Sice někdo dal zrovna tak blbě, že do nich jako stýkala voda, ale
ten úmysl se počítá. To je třeba jako stvrdý zážitek, že jako si řeknu, jako, že dost často z disc golfu jsem měl pocit, že ti lidi tak jako logičtější, nějaký systematičtější, nebo a k tomu ale souvisí i jako víc jako puntičkářtější, ať už nikdy na nějaký pravidla, anebo co zažíváme, že třeba někdo má jinak nastavený monitor barvy a vidí třeba jinak oranžovou, jestli to je víc červená, nebo je to víc oranžová nebo růžová, že se nám prostě fakt třeba vrátí disk, jako já jsem to z té fotky nepoznal, on je víc jako oranžovější, než jako do růžovější, jako a přitom barva, jo, a máme takový storky, že jako sami nechávám, že mě to je třeba jedno a říkám si, že ten disk uvidíš jako stejně. Když se ti do obchodu vrátí disk, který si někdo koupil, že má špatnou barvu. Jo, přitom fotíme každý kus, fotíme. Tak někdo třeba lpí na těch barvách. což já nechápem, že? Ale jako to souvisí, jako, že s tím jako... Mě nikdy boty na autě při disk golfu nezmokly. Tak to jsem nezažil něco takového. Musíš sebou nosit deštník a dívat se na předpověď. Ono hodně často na disc golfu perší poslední dobou a v tom dešti se nehraje úplně nejlíp. No. Nevím, podobné historky se mi asi trochu vyhýbají. Myslíš, že to je celkově finančně náročný? Jak bys, bereš to spíš, že jo, nebo spíš nevře, ty disky jako něco stojí, ale zase jako potřebováváš. Mně právě přijde, že disc golf je, i když to na první pohled nemusí zdát, takže jako je finančně nenáročný docela oproti jiným sportům. Když to srovnáš s raketovými sporty, tenis třeba, tak si musíš koupit raketu za několik tisíc a potom jakoby každej ten zápas, ten trénink, když někam jdeš trénovat, tak musíš platit jakoby hodiny na tom kurtu, že? Zatímco u toho disc golfu, když jsi začátečník, chceš trénovat pro zábavu, tak ti stačí jeden, dva disky, zasaženeš za pár stovek a disc golfový hřiště máš zadarmo. Podle mě na ty úrovni rekreační je to jakoby hodně nenáročný a na ty profesionální je to trošku finančně náročnější, jak už třeba to cestování startovní na turnaje, nebo taky těch disků, že nemáme jeden, ale máme jich 20, plus i další vybavení nějaký, něco stojí, ale stejně si myslím, že oproti jiným těm sportům jakoby na tom jsme ještě dobře. Co se mi na tom ještě líbí nejvíc, tak když máš třeba ten tenis nebo golf, tak tam hodně rozhoduje, když si koupíš nějaké vybavení, jeho cena. Třeba kdyby si chtěl koupit hole golfový, s čím hraje Tiger Woods, tak by ses asi úplně nedoplatil, ale u disc golfu ty můžeš úplně s klidem za stejný peníze hrát, jakoby s diskama, s kterýma háže mistr světa. A máš úplně ty stejný, jako začátečník, jako pokročilej, každý ten disk stojí stejně. To se mi na tom jakoby hodně líbí. Že nehraje jakoby roli výběr toho jakoby materiálu, toho disku, s kterým hážeš, ale spíš ty schopnosti. Protože si myslím, že jakoby v jiných sportech, třeba v tom golfu a tak, bych nebyl schopen hrát jakoby s levným materiálem tak dobře, jako hráči s tím drahým. No, to je dobrý poznak, že to není jak pay to win. Jo, přesně tak. A co tě na disc golfu obecně nejvíc baví? Co tě kdyby motivuje jako se 7 let už tomu věnovat? Asi mě baví to, že se člověk může neustále zlepšovat a neustále poznávat nějaké nové hřiště, nové jamky. To je možná i jakoby to, co se odlišuje od ten disc golf od jiných sportů, že tenis máš furt stejný kurt. A ten disc golf můžeš... Vlastně de facto každý turnaj je jiný. Jakoby na každém hřišti máš úplně jiné jamky. Můžou být teda podobný, že jo? Ale často najdeš jamky, které si nikdy ještě nehrál. To mě asi na tom baví, no, že je to furt něco novýho. Že to není ten stereotyp. A že furt je tam prostor, kam se zlepšit. Jakoby, že nikdy nemůžeš dosáhnout toho maxima. A vždycky tam najdeš něco, kam to posunout. A nebo poznat jakoby, něco novýho. A i ta komunita, že poznáváš nový lidi. Většinou jsou to prostě lidi se stejnýma zájmama. Takže si pak máš jakoby nový kamarády, můžeš s nima zase chodit na ten disc golf nebo někam jinam a předávat si zkušenosti nebo nějaký poznatky o těch hřištích a tak. Jo, že v podstatě tě to jako baví a chceš ten pokračovat v tom hraní a chci u toho se zlepšovat, což je ten motivační herní prvek.
Asi to je ta motivace, no, se zlepšovat. Celkově ta komunita se taky zlepšuje kolem tebe, vidíš, jak ti hráči hrajou každým rokem líp a líp a ty, který si nedávno prážil, teď práží tebe. To je asi ta motivace, no, proč to ráda. Ale mě to zábava, je to vlastně zdraví a je to procházka v lese. Jeden ze nejzdravějších sportů, bych řekl. Tak i o golfu se tvrdí, že to patří k nejzdravějšímu sportu. Jakoby chození, turistika a tak, což je velká část tohohle. Máš tam nějaký další jako přesahy do života? Co se jako si třeba jako v disc golfu naučil, v disc golfu to poznal a projevil jsi to někde u sebe? Tak člověk nesedí, člověk nesedí doma, že jo? A má nějaký koníčky, tak... No ale každý to na koníček obohatil jako jinak. Někdo poznal nějaký lidi, někdo... Tak o těch lidech už jsem mluvil, jsem poznal jakoby strašně moc nových lidí, s kterými se jakoby pak vídáš i mimo ten disc golf. Jo, založili jsme tady klub a snažíme se to posouvat dál. Klub Phoenix, který vznikl taky někdy, 2016-17, to založilo s jakým cílem, nebo jaký cíl je klubu, nebo to je jako společný trénink? Nebo... Když jsme tady začínali v tom Brně před těmi 6-7 lety, tak jsme vlastně se tady začalo scházet čím dál víc lidí, kteří to bavilo, hráli to spolu, tak jsme si vlastně řekli, že založíme disc golfový klub. Takže jsme založili oficiální zapsaný spolek, což je jako nějaký právnický termín a má to vlastně i možnost být, ten klub má možnost být členem i asociace, takže je to založený i z toho důvodu, že ten klub potom má nějaké další možnosti v rámci té České disc golfové asociace. Ale hlavní ten motivační prvek byl, aby jsme se nějak sjednotili, ti lidi, kteří to tady baví v tom Brně a kteří se chtějí učit, jezdíme spolu na turnaje, vlastně vytvořili jsme si takovou prostě partu lidí, se kterými objíždíme ty turnaje, domluváme se na trénincích. Ten klub vznikl přibližně před 3 roky, jmenujeme se Disc Golf Club Phoenix Brno a myslím, že patříme k těm úspěšnějším. Jakoby, že se nám to daří věc, máme nějaké i úspěchy na té disc golfové scéně. A cílem je prostě přivést k tomu disc golfu další lidi a naučit je ten disc golf tak, aby je to bavilo, aby si to užívali a aby potom třeba i oni měli nějaké úspěchy a šířili dobré jméno toho disc golfu. Taky když má člověk klub a má víc těch lidí pospolu, tak může organizovat nějaké akce, takže organizujeme tady turnaje, což by třeba jako jednotlivec sám těžko zvládal, i když to není nemožný, ale když je na to víc lidí, tak je to vždycky lepší. Že? Takže to jsou asi jako základní ty motivační cíle, proč ten klub mít. Dřív jsme právě, že tady v Brně nic nebylo, a hráči, co v Brně chtěli být jakoby pod nějakým klubem, tak třeba spadali pod liberecký klub, tak, což nám nepřišlo úplně jako vhodný, že jo. Máme teď asi tak 30 členů, vlastně nabíráme nový členy, kdokoliv, kdo chce a má jakoby zájem o ten disc golf, tak není problém se nám ozvat, může s náma chodit na tréninky, můžeme ho to naučit. Jakoby ty základní věci jsou celkem jednoduchý, že vysvětlit pravidla, techniku a pak ten člověk aspoň ví, co má trénovat. No. Že tam, ty začátky nejsou jako by nikdy jednoduchý, takže se snažíme pomáhat. Proč chce člověk být v klubu oproti tomu, kdyby se sama domluvil a šel na hřiště? Tak členství v klubu má plno členských výhod samozřejmě. To na to musím odkázat. Tak link bude v popisku. A... Jakoby radši si ho komunikujeme mezi členama, než aby jsme komunikovali s někým, kdo k nám nepatří, protože i takový ta komunita, třeba nějaký ty facebookové skupiny a tak, kde se domlouváme, aha, tak to všechno jakoby není veřejný, ale vidí to vlastně jenom ti členi. Takže když organizujeme turnaj, tak to stejný, jo. Prostě. Jako je lepší, když seš pod něčím zaštítěnej, než když je to jako nějaká skupina lidí jen tak a nemá to jakoby žádný hranice, pravidla. Taky organizujeme vlastně třeba celoroční soutěž dvojic pro členy,
což je jakoby zase jiná disciplína disc golfu, kde hrajou dvojice spolu. Nevím, jestli jsi někdy hrál doubles. No, takže to je zase něco jiného, co si může učení vyzkoušet. A plno jiných dalších soutěží třeba. Máme vlastní dresy, že kdo chce reprezentovat, tak může mít na sobě dres. A když už pak hraješ jakoby za ten klub, tak máš třeba větší zodpovědnost. Což je motivace, ještě udrží to v tom, že jsi součástí většího celku. Je to tak, no. Máš nějaký jako message, který bys rád sdělil třeba začínajícím hráčům? Tak asi to, aby pokud jim to třeba hned na začátku nepůjde, aby to nevzdávali, nebáli se, můžou třeba přijít na nějaký ten turnaj, který pro začátečníky, tam je plno pokročilých hráčů, který vysvětlí všechno, co je potřeba. Jsou i dělaný akademie, což je vlastně vysvětlení základů. Taky se klidně můžou poradit právě v nějakým tom discgolfovým klubu, protože těch klubů je po České republice hodně a ty kluby jsou tady i od toho, aby právě pomáhali těm začínajícím. Takže po prvních nezdarech to určitě nevzdávat, kdyby to někomu nešlo z začátku. Je i určitě důležitý třeba pomoc s výběrem nějakého disku, klidně se obrátit přes nějaké sociální sítě, jak na kluby, tak třeba i na discgolfové obchody, kde taky určitě rádi poradí, aby prostě nic nevzdávali. No. Ten discgolf je jako krásný sport, tak aby se užívali tak jako my. Doufám, že to slyšeli nějací začínající discgolfeři, kteří třeba hrají rekreačně a motivovali je to třeba přijít na nějaký první turnaj, nebo naopak někoho úplně to chytlo, že by si chtěl discgolf vyzkoušet, když vidí, že to jde hrát na fakt různých úrovních, což na to mám rád já. Já děkuji Michalovi, že přišel do našeho Fistcastu a děkuju. Šíří dál o světu o discgolfu. A pokud byste chtěli nějaký další obsah na téma discgolfu, nějaký tutoriály, návody, z hřiště, cokoliv, tak nám to klidně napište do komentářů a uvidíme se u dalšího videa nebo v dalším podcastu. Mějte se, ahoj. Ahoj.